Tak, dobrý den, jmenuji se Jirka Havlík, jsem na Bílovecké 60, přijel jsem si pro svého syna, bohužel matka mi brání ve styku, abych ho aspoň trošku viděl. Nicméně tady přišla nějaká ženská za náma, jsme tady na parkovišti, můžu vám to ukázat. Čekáme tady už 15 minut, tamhle uvidíte vchod na Bíloveckou 60. Takže stojím tady s kamarádem, který vlastně je svědkem, kde mě ženská začala verbálně napadat, že jsem zasraný mrzák, ať vypadnu s těma hůlkama, že tady vypouštím pneumatiky z aut, jo, nic takového se nestalo, takže tak. A čas je 4:15 nebo 4:17 a čekáme tady od 16:00. 17 minut tady nikdo nepřijel, žádná hlídka, my jsme řekli, že tady teda počkáme, bylo nám vyhrožované policií a že nám je ještě pošle manžela. Tak, abyste věděli něco. Děkuju.